Vítáme u videa z Grow a Garden. Je to naše první video. Kluci vás pozdravěj. Čau lidi, já jsem Petr a tady... Nemluví, asi se moc stydí, ale to On se nevadí. stydí natáčet videa. Tak dneska to bude gameplay z Grow a Garden. Siva je ten Petr a může vám být jasný, když se jmenuje ten nad náma, jak se jmenuje. Podíváme se, co je rovnou v shopu a ohodnotíme zahrádky kluků, kluci ohodnotí mě zahrádku. Nejdřív já bych se šel podívat v Sivě nebo k Lugiovi. Ne, to je jedno asi. Tak půjdeme asi spíš to k Lugiovi. Lugiovi, OK. Tak, Lugio, musíš ale mluvit. Já mluvím. Tak, proveď nás tady. Takže tady jsou trošku mých embryolů, víš co, jako. Tady pár candy blossomků, no, tady Dva jsou celý candy. stebery, jo, když tak. Beanstalky, další embryolly, nějaké blbousty tady mám. No, je to krásná cesta, co? Úplně krásná. Tady mám moonmelony Aha. a raspberry. Jo. Velice krásné. Buď banány. No. Koukou na ty, protože oni jsou strašně dobrý na tu pollinated mašinu. Jako Protože jo. nemají třeba do toho. To je správně. No a tady mám když tak novou nektarinku, kterou jsem teďka dostal. A kde máš to sunflower? Nějaké blueberry, kaktus, na kraftění potřebuju. A proč tady máš apple? Na flax. Jo, chápu. Apple na flex, ano. No a Nějaký Easter egg velký jsem si tady nechal, protože jako už je docela vzácnej. Jako tak. A někde jsem slyšel, že jsi dostal sunflower. Jo, dostal jsem sunflower, no, to jsem vám ještě neukázal. A ještě jsem viděl tady ten tvůj parkour. Ukážeš nám A ho? ještě mám sanko, jo, to asi nevíš. Nevím, Sanko, jo. Nevím. To jsem kvůli kraftil. Tak provedeš nás tím tvým parkourem. No jo, pokud nespadnu. Takže se tam musíš nějak dostat, víš co, ale to vám nebudu že radit. Jako jo, bude velice těžké. Ježišmarja. Jdeme nahoru. Hej, ale bacha. Kaš. Skakama. Skakame, Musíš skočit na kakao, potom na ten peach a potom na dragon fruit. To udělám jinak. No, nebo jít jinak, nebo vylezeš beanstalk třeba, nevím, kudy půjdeš. Tak, nebo candy blossom, ano, to taky. A teďka to musíš nějak vyskákat, to ti nebudu radit. Yeah. Naďa. Jo, já taky. Yeah. Jo, Hele, jsem nějak musela postavit, že jo, takže já už jsem to dostala. jo, hele, já bych asi šel teď ohodnotit zahrádku v Sivě. Ne. Počkej, ještě parkour se nás čeká, no tak dobře, no. Jo, Kolik mi dáváte? Já bych ti dal tak 7 z 10. Jen porovnáme peníze všichni. 9 z 10. Takže 16, dobrý. Tak. Já budu naskládávat co nejméně, aby jsem byl nejlepší. Takže tady na úvod máme Candy Blossom. Candy Blossom. Pomalý doufám. Dobrý. Jo, ty jsi tam žádný neměl skoro. Tady máme hromadu peprů. Jo. Na video, to flexíme na video. Ne. Jako to se nesmí dělat. Tady máme jeden ten kokonut, hromadu grapeů. Co děláš? Co flexíš? To je jedno. Tady máme prostě ještě Easter egg docela velký, rousky, kaka, mango. Mushroomky máme, tady máme moon mango, celery, 3 embryo lily, sunflower a tady moon melony. Tak já ti dávám solidních 6 z 10. Já ti dávám solidní 5. Teď jdeme ohodnotit moji zahrádku. Tak, tady na úvod máme Omega Peach. Tady máme můj obchůdek. Tady se lidi bacha, on se strašně nevyplatí, o mě skemnul o 10 000. Ne, tady máme obří Purple Dahlia, no, tady máme mushroomky pár, tamhle máme ty kokonuty, jak říkal Lugio, že se vyplatěj, pepper,
tam někde jsou grapey, tady jsou to. To je tohle, co to je? Ken- To neznám vůbec. Candy Blossom, pak tady Moon Blossom, kakaovníky tady mám tady papáju, Starfruit, bananas, tady to, beanstalky, Já jsem slyšel, že máš passion fruit, kde ho máš? co nemám, Máš passion fruit? Prej, že no a ve škole jsi nám říkal, že ho máš. to maleš. No, teď to tady půjdem, tak já tady mám jako to z to Easter, to updateu, tak tady mám Easter. No. Tady mám ten Thorn, Nectar Thorn. A to je nějak tak vše. Tak podíváme se, co je v shopu. Nic. Shop. Tak. Kolik mi dáváte bodů? Luigi, nejdřív ty. Nejdřív ty. Ne ty. Víš co, já dávám 5 jako učitelka, takže 5. Já dávám solidní 4. No. A samozřejmě mám nejlepší zahradu. Kdo ji má nejlepší? Ty. Bohužel. Jo, fakt. Jo, kdybych to měl hodnotit podle jako, kdo to má víc jako fakt jako urovnaný. Tak to seš ty. Kdo to má víc vydělávající? Ty. No, takže já bych se asi to ukončíme, ne, teď. Jo. Jo, tohle by bylo naše první video na náš kanál. Jo. Jak hodnotíme zahrad. Pojď před svoji zahradu. Ok, už běžím! Jsem tady. Tak. 1000 zhlédnutí. Smažuji moji jednu Amber Lily. Jo, 1000 zhlédnutí smažuje jednu Amber Lily. Tak, my se s váma chceme rozloučit. Tohle bylo naše první video Raid Gardens. No a a my se s váma loučíme a čau. Čau, čau. Čau, bracho, čau.